Čus, jsme zpátky s novým videem a jsme samozřejmě zase tady v bike parku na Kopřivný, kde budeme pokračovat se stavbou našeho nového jump trailu. Tady za mnou je ten skok, kterým jsme skončili v minulém videu. A chtěl bych říct, že tamhle dole už pomalu je vidět konec toho trailu, takže pomalu se blížíme k tomu závěru. Tady za tím skokem už máme připravenou celou takovou sekci, takže budeme se na to podívat, budeme dál stavět a bude toho zase dost. Minule jsme byli schopni tady udělat fakt docela velký progres a začali jsme stavět celou tu část pod tou cestou, kde jsme udělali vlastně zatím ty dvě zatáčky, které by trošku měly jednak skorigovat tu rychlost a samozřejmě i nasměrovat na ten další skok, což je takový step up, takový opravdu jediný pořádný step up, který v té lajně bude. Takže tady si myslím, že to bude docela fajn na nějaký triky. Minule jsem to i flipnul, takže už tam i něco padlo. Tady vlastně to navazuje na takovou tu rytmickou část, což je něco, co jsme na tom trailu taky zatím neměli. Chtěli jsme to trošku rozbít, aby to nebylo vždycky jenom skok za skokem, ale aby mezi tím byly i nějaký trošku zajímavější věci, takže tam je vlastně ta zatáčka s tou boulí ve prostřed, potom takovýhle malej shark fin, velká boule. A tady ta další část je taková trošku trailsová, mi přijde, jakože má to takový BMXový trochu charakter, protože tady je ten pravý transfer, což je ten skok, kterým jsme skončili minule. Teďka už je vlastně dodělaný do finiše a vypadá to skvěle. A zatím máme teda celou další sekci, na kterou se budeme teďka podívat. Tady ta spodní část bude trošku jiná než ten vršek, kde byly vlastně většinou rovný skoky. Tady tohle je teda ten pravý transfer, který vede do takového tobogánu. Myslím, že to tady vypadá fakt skvěle. A tohle je vlastně zatím poslední skok, který máme připravený. Bude takovýhle transfer doleva. Trošku jsme tady bojovali s tím místem, ale myslím si, že to nakonec dopadlo fakt pěkně. A tohle je skok, který ještě nemáme zatím vyzkoušený. Teďka jsme na tom dělali vlastně poslední dva dny a včera večer nám docela hodně zapršelo, takže je to všechno měkký, budeme muset chvíli počkat. Takže dneska se vlastně přesuneme dál dolů a budeme pracovat vlastně už na těch posledních dvou rovinkách, kde už máme taky vymyšlený, co tam bude, takže to bude asi obsahem nejvíc dnešního videa. Děkujeme. To bude úžasný tohle. Jo, to bude. Jenom to je trošku větší, trošičku. Než se teda pustíme do dalších věcí, tak samozřejmě je důležitý moment testování, takže tamhle ten skok za mnou jsme zatím neměli možnost vyzkoušet, takže teďka přišel ten čas. Ale jak jsem říkal, docela zapršelo a je to trošku víc mokrý, než by bylo ideální, takže dám si opravdu jednu, dvě jízdy a budu doufat, že to zafunguje dobře a že budeme moct pokračovat dál. Jedu! Ale je to fakt docela dost měkký, takže teďka jsem tak sotva skočil, fakt nejvíc je to vidět v tom odrazu, ale i celá ta zatáčka je ještě dost měkká. Takže zkusím to skočit ještě jednou, abych měl aspoň nějakou představu, ale teďka to bylo tak, takže uvidím, dáme ještě jeden pokus a pak se rozhodneme, co s tím uděláme. No, takže máme to vyzkoušený, samozřejmě. Teďka to bylo hodně poznamenaný tím, jak měkký to je. Vlastně ten dopad předtím, celá ta klopka i ten odraz mě docela hodně zpomaloval, takže jsem sotva doskočil. Ale jinak si myslím, že to bude fungovat dobře. Ten skok možná malinko zkrátíme a budeme pokračovat dál. Pode mnou už kluci připravují tu další rovinku, kde budeme mít takovou překážku s nějakým nosebongem, to vám ukážu později. A pak už jenom jedna rovinka, takže jdeme makat, ať se posuneme dál.
Ale začátek tohohle z toho týdne byl takový, že jsme moc se neposouvali a i přesto, že jsme dělali celý den, tak vlastně moc těch metrů nepřibylo. Ale dneska to byl naprostý opak, posunuli jsme se o obrovský kus. Máme už hotový, zadeskovaný celý dopad toho transferu a potom jsme se posunuli na místo, který jsem věděl od začátku té stavby, že bude asi jedno z nejsložitějších na toto vyřešit s tím průjezdem. Nakonec jsme tady udělali takovouhle docela zavřenou klopenku, která vlastně vede do takové vlásenky a myslím si, že to dopadlo suprově, mám z toho radost, protože, jak říkám, od začátku toho, když jsme začali, tak tohodle z toho místa jsem se obával a v podstatě v průběhu jednoho dne jsme to vyřešili a myslím si, že to bylo dobré řešení a že to vypadá dobře. Dál máme potom skoro připravenou další překážku, takže tam budeme pokračovat zítra a v podstatě potom nám chybí už jenom jedna rovinka, takže blížíme se pomalu do finále. Hele, vypadá to, že zítra nám bude pršet, takže to vypadá, že teďka mám jedinečnou možnost si ještě projet celou tu spodní část a vyzkoušet si to, takže dám tomu teďka chvilku trošku ježdění, aby jsme zase viděli, jaký byl ten progres. Jedu! Jo! Yeah. Tady je lehce bahínko, to ještě budeme se doladit. Hop. Hop. Yeah. Yeah. Yes. Yo. Ty vole, super, yes! Hele, mám z toho fakt obrovskou radost, protože zase tahle část nová skvěle zafungovala. Samozřejmě ten vršek, ten už jede úplně suprově, tam už máme jenom pár nějakých detailů na doladění. Ale především tady ty nové věci, které jsme postavili, ať tenhle ten transferový skok, tak potom tady tyhle ty klopenky za mnou, tak... Myslím si, že to bude fungovat suprově, protože teďka už jsem měl dost rychlosti na to, takže až se pojede rychlejš, bude se to dát tahat trošku vejš. A tady za mnou je vlastně vidět i ta stopa, že jsem byl schopný si opravdu najet docela daleko do té zatáčky a vykroužit to mezi těma stromama úplně v pohodě, takže zase další velký kus trailu, který funguje a který mě hodně baví. Zítra budeme pokračovat tamhle dole dalším skokem. A uvidíme, kolik toho budeme schopni zvládnout. Ale myslím si, že tentokrát to ještě úplně nedotáhneme do konce, takže teďka bych si řekl, že to bude asi předposlední video z téhle série. Takže pokračujeme dál. Zejtřek, jdeme makat. V rámci tady té stavby je tahle boule velký milník, protože se nám konečně podařilo uzavřít tady tu cestu, kterou jsme si naváželi veškerou hlínu na tu spodní část tohohle trailu. A Kuba už to tady šejpí a já myslím, že máme z 90% hotovo. Za tady těma esíčkama, který jsme tady s Kubou ladili, tak mezi tím Pepa a Aleš připravili tady další skok na té předposlední rovince. Je to v podstatě nejmenší skok, který bude na té trati. Je to obligátní zase 6 metrů na dílku, ale samozřejmě mnohem menší než všechno ostatní. A tenhle ten skok bychom chtěli ještě vyšperkovat nějakým nosebongem, to znamená postavíme tam něco doprostřed, zřejmě nějakou dřevěnou konstrukci, o kterou se bude ve vzduchu dát ťuknout předním zadním kolem. Takže zase něco, co na trati ještě nemáme, aby to bylo trošku rozmanitý a zajímavý. Tady už máme předpřipravenou vlastně poslední klopenku, která povede na tu závěrečnou rovinku. A tady potom bude jedna z největších překážek na závěr celý té trati. Takže tohle to bude samozřejmě obsahem toho dalšího videa. A příště si myslím, že není důvod, proč bychom neměli dokončit vlastně celý trail. Uvidíme, jestli nám bude přát počasí, jestli to i celý pojezdíme. Ale to samozřejmě bude až další týden.
V tuhle chvíli samozřejmě už víme, že trail dokončíme, takže znovu bych vás chtěl pozvat na akci, až budeme otvírat tenhle ten trail. Bude to poslední prázdninový víkend, to znamená 2. 3. září a doufám, že s velkou skupinou z vás tady uvidím. Tak jo, hele, pro dnešek už to bude úplně všechno, doufám, že vás to bavilo a vidíme se příště. Mějte se pěkně, čus!